Ahoj, čili žrouti a ostatní gurmáni. Vás vítám u dalšího jamozního virejka. A co pak tady máme? Máme tady Halloween. A když tady máme Halloween, tak tady mám i halloweenského asistenta. A dneska, tady tento díl nebude o papričkách, i když teda vlastně bude nepřímo paprička, protože to bude o dvou klobáskách, které obsahují papričky. A vlastně tady tyhle ty papričky, nebo tyhle ty klobásky jsme si dovezli z Nový zámku. Nechali jsme je trochu vysušit, dá se říct, že jsme až trochu přesušili, ale to nic nemění na kvalitě toho masika. A no, když se tak dívám na ty klobásy, tak vám ještě musím říct jeden takový vtip, jak vlastně byl takový miliardář v Americe a patřili mu masokombináty a nevím co všechno a měl takovýho synka, který teda moc rozumu nepobral. No a tak jednou toho synka vzal na exkurzi do svého největšího masokombinátu. Ten mu to tam všechno předváděl a jsem tak žasnul. A teď mu předváděl tu nejmodernější mašinu. Měl takový obrovský stroj, tam naháněli z jedné strany voli. Na druhé strany vylejzali klobásky a synek na to úžasně díval a teď najednou dostal jiskru biznismenského rozumu a říkal, tati, a nebyla by nějaká taková mašina, kde by se strčili klobásu a vylezl by vůl. Tata na něj vyvalil oči, pak se uchytl a říká, chlapče, taková mašina, to byla jenom jedna, to byla tvoje máma. To bolí, co? No. A pustíme se do těch klobásek. Máme tady teda, jak jsem avizoval dopředu, dvě klobásky. Jsou to klobásky od firmy Čipošláci Chili z Nových zámků, kde teda v těch Nových zámcích jsem tam byl na soutěži. A byli jsme překvapeni, je to pěkné město, fajn lidi, jako fakt Nový zámky, super, jestli se někdo dívá z Nových zámků, tak vás zdravím. A vlastně jsme tam potom dostali pár takových vzorků a my jsme si ještě nechali trochu usušit, až to, jak jsem říkal, trochu jsme je přesušili. A tady tahle ta větší, to je taková maxi čabajka. A to je takové vlastně, jak popisuju, extrémně pálivé. A potom tady máme druhou, to už je taková menší. A to už je extrém extrému. Ta se jmenuje Madola. A teď vám řeknu ještě, v čem je takový ten zásadní rozdíl mezi tady těma dvouma klobáskama. Vlastně jsou to klobásy z vepřového masa, kam přijde nějaká tak trochu zeleninka, přijde tam sladká paprika z báleské čaby a přijde do toho směs suprahotů. Vlastně tady ta směs suprahotů je protože to je pálivé, pro mě teda pálivé, ale pro běžné lidi to bude trochu víc pálivé. Ale tady do téhle té potvůrky, tak vážení, do téhle té potvůrky přijde na kilo masa, přijde 125 gramů sušených superhotů, což když přepočítáte na čerstvé papričky, to je vždycky krát 10, to sušený. Takže to znamená, jakoby kilo masa, a kilo 25 karoliny, morugy, samboty, taková směska. A když tomu člověk čuchne, tak to je masakr. No, takže jdeme na první klobásku. Já si hned tu první ochutnám, to není klobáska, ale to je pak mega klobása. Takhle vidíte, že to je opravdu samé libové. Tam není nic hustýho. Proto se taky trochu víc drobí, ale ta kvalita to úplně tam je hrozně chutná. I pro mě je taková pikantní. To znamená, že pro většinu lidí bude teda pálivější. Ale není to žádná vražda, to ne. Paprička, zeleninka, je tam příjemně cítit, masliko.
Mám fakt libová čabajíčka. Tam mě chutná. Takový. Mňam, mňam, mňam. Opravdu to voní úplně luxusně. A tady tohle to je prostě vynikající. Je to takový jiný druh čabajky, není to pravý druh čabajky. Je to áhla čabajka, ale senzační, senzační. A teďka přistoupím k té druhé poturce. A no, už jsem měl i pár lidí mě psalo, že tohle to je vražda, jak tomu i s lidem bylo špatně a podobně. Mám se teda, jak jsem říkal, se to přesušilo, se to trochu víc rozdrobilo. Takže nejdřív si dám do pusy trochu, abych mohl požvejkat. No. No. To vám řeknu, to je síla. Pro toho, kdo není zvyklý, je opravdu ostrý. Tak je to až nebezpečný. No. Ty super hoty jsou tam fakt silně cítit. Jo. Jako i já se z toho začínám teď rošovat mírně. Fakt. Je to opravdu maso, paprika. Kdo nemá tak trochu chutě, jako na to chili, nebo kdo nemá takovou tu odolnost na to chili, tak nemá šanci to cítit nic jiného než papriku a pálivost. To je fakt masakr. Jo. Ani nemusím brát darový extrak, ani ho tady tán vám. A ta pálivost se pohybuje podle mě. Hodně. Ta pálivost je tady přes 500 000, jako jo. To je masakr, ale takhle vás. Už i po čuchu cítíte, je to skoro, kdybyste měli nějaký extrakt míchaný s masem. Ale extrakt mrdí, tohle to je výrazně, hodně výrazně, čili vůně, ale mega výrazně. A teď nastupuje ten pál, teď to tady cítím, teď to tady pracuje, to všechno. To je boží. To nemá chybu, ale musím říct, kdo nejste trochu otrlej, nekupujte to. Kdo se chcete někomu pomstit, kupte mu to. Kdo chcete zkusit hranice svých možností, vyzkoušejte to. Ale opravdu opatrně, ale jako chučově. Paráda, bomba. Už to pracuje, už to protahuje. Ty bláho, hustý. Jako, já musím říct, já si nechám, já mám ještě jednu. Od každé jednu. A obě dvě si ještě nechám víc dosušit na Vánoce. Já to budu mít jako takový trošku lepší delikatesu. Ale, protahuje, pěkně, pěkně. Myslím, že si budu objednávat určitě dál. A ještě na závěr bych se vám chtěl pochlubit z jednou věcí. Jak se vám říkal, že jsou hlukej. Jak nosím vlastně řečové procesory na kochleárních implantátech, tak se mě dostalo teď takové cti, že běžně nosím kochleární implantáty takového typu, že vlastně to se dá za ucho, to je takový jeden typ, a k tomu přijde takový magnet. A tady se můžete podívat. Máme to od firmy Medel, tady tohle to je typ Rondo. A vlastně, když to vidíte, tak ono to je tady vlastně takový magnet. A to něco mě přichytne takhle klepce, takhle to držím. A díky tomu takhle slyším. Ale tady tohle to je ta bomba, to jsem dostal tady tento na vyzkoušenou jako tester ultra moderní řečový procesor Rondo 3. Mám ho dneska první den a jeví se naprosto úžasně. Tak to jsem se jenom chtěl takhle pochlubit takovýma mašinkama, díky kterým nejsou fakt hluché jak poleno a díky tomu aspoň něco slyším. No a dokonce jich rozumím. Tak jo. Takže to byla dnešní halloweenská recenze nejpálivější papriky světa, která vám můžu říct, fakt je nebezpečná. A i já si myslím, že kdybych měl více jak půlku té papriky, takže bych mohl mít problémy. Takže jo. Nemyslím, ale jsou o tom přesvědčený. Wow, masakr. Tak jo. Děkuji vám za pozornost. Mějte se krásně.
Děkuji za lajkování, děkuji za sdílení, děkuji za odbírání. Navštívte taky stránky Hluchoslepý, čili Maniak na Facebooku, co tam mám. Mějte se krásně a ahoj!